Nyní jsme pro vás připravili zprávy z radnice. Členové rady města doporučili zastupitelstvu schválit dodatky k zásadám poskytování půjček z Fondu rozvoje bydlení, tak aby byly tyto půjčky pro obyvatele výhodnější. Radní schválili návrh výzvy k podání nabídek na zhotovení chodníku z ulice Bořivojova ke Kralupskému hřbitovu. Organizaci veřejné zakázky a žádosti o dotaci na rekonstrukci městského koupaliště bude zajišťovat firma Sigmin. V ulici Třebíského a Šmeralově dojde k výkopu chodníku v místech vedení kablizace pro novou trafostanici. Rada města vzala na vědomí informaci o roční míře inflace ve výši 6,3%. O tento podíl bude zvýšeno nájemné nebytových prostor, pozemků a nájemné u smluv s roční výší nájmu nad 5 000 korun. Radní schválili záměr pronájmu nebytových prostor v přízemí domu s pečovatelskou službou na Cukrovaru za účelem provozování masérských služeb. Rada města schválila, že veškeré volné byty budou obsazovány formou výběrového řízení obálkovou metodou. Žadatel musí splnit požadované podmínky pro přidělení bytu a kritériem pro výběr nájemce bude předložení nejvyšší nabídky měsíčního nájmu za první měsíc nájmu bytu. Radní souhlasili s přidáním dvou programů do grantového schématu a schválili vyhlášení výzvy na předkládání žádostí o grant na podporu zájmových aktivit v roce 2009.